Já jsem míček pingpongový, úkoly mám jasné. Chci rozhýbat všechny děti, aby byly šťastné. Když v lavicích musí sedět, hlava z toho bolí, aby mohli pinec mastit, potřebují stoly. Odpoledne ve družině děcka tasí mobily, já mám úkol vytáhnout je za stůl aspoň na chvíli. Jak už všichni dobře víte, mobil ničí zrak, proto vezme pálky míčky a jdem si zapinkat. Teď trénujem bez stolu, je to velká sranda. Ty sranda ocenila celá.